Baník po dlouhé době znovu doma nevyhrál. Pane Hapale, asi se shodneme na tom, že měli jste přidat druhý gól, ale to je jedna věc. Ale co je ta druhá věc? Vy jste přepustili v určité fázi iniciativu Bohemce. Proč z vašeho pohledu se tak stalo? No, hlavně začátkem druhé půle. Myslím si, že jsme tam trošku vypadli ze hry a jak jste to řekl vy, my jsme měli přidat druhý gól, my jsme na to ty situace měli, možnosti tam byly, ale bohužel jsme nedali ten druhý gól pojišťovací. A když jsme ho dali, tak bohužel nebyl uznán. V závěru zápasu už vlastně jste neměl moc variant, vlastně, abyste si pomohli s jednodušením hry. Vlastně v tuhle chvíli vám chybí Almáši. No, tak to si nemyslím. Samozřejmě tím, že nám vypadl Jirka Klíma, není momentálně a není ani Filip Kubala, tak museli jsme to nějak zimprovizovat. Škoda, ale říkám, ten zápas byl dneska na vítězství. I když jsme tam vypadli na nějakou minutáž a Bohemce jsme fakt přepustili hru, tak si myslím, že jsme měli potrestat druhým gólem a bylo po zápase. Co se týče toho dnešního výkonu, je něco, co se vám na vašich svěřencích líbilo? Tak já myslím, že hráli od první minuty až do poslední o výsledek, o tři body a bohužel nebyli odměněni, ale na druhou stranu si myslím, že tam nebyl jediný hráč, který by nějakým způsobem to nezvládl nebo nebojoval na tom hřišti a nehrál naplno, takže to tam nebylo. Samozřejmě chybí nám ty body. Velmi brzy jste střídal Ebertona, všiml jsem si, že byl zatejpovaný, to znamená, že nebyl úplně možná 100%. Nebyla to škoda trochu risk, že jste si vlastně uškodil o jedno střídání? Ne, myslím, Evo nevykazoval žádný problém, věděli jsme, že má problém trošku s předním stehním svalem, ale není to nic vážného a my jsme prakticky nechtěli riskovat jeho nějaké zranění, které by pak při kterém by vypadl na delší dobu, takže proto jsme ho dávali dolů.